Good morning. How are you doing? Dobrý den, jak se vám vede? Okay. So actually you'll hear the presentation twice, once in English and then once in Czech. So definitely you won't miss anything, you know. V zásadě tu prezentaci uslyšíte dvakrát, jednou v angličtině a po druhé v češtině, takže vám určitě nic neujde. Okay. So what I'm going to talk about is quality management and how it affects financial performance of companies. You know. Dneska chci hovořit hlavně o řízení kvality a o tom, jaký má řízení kvality dopad na finanční výkon firmy. And the reason for talking about that is many of you are interested in the EFQM model, and if you were in United States, you would be interested in the Baldrige model. And when you look at the EFQM model and the Baldrige model, they are all based on quality management principles. Důvod, proč budeme hovořit o těchto věcech, je, že většina z vás jsem slyšel, že máte zájem o model EFQM. Kdybyste pracovali ve Spojených státech, tak byste měli zájem o cenu Baldrige, ale v zásadě obě dvě tyto ceny jsou postaveny na stejných zásadách řízení kvality. So if I give you some information on how quality management principles affect performance, then you can assume that if you do the EFQM or the Baldrige, you could expect to see similar kind of performance. Takže až vám vysvětlím, které jsou ty zásady řízení kvality a jakým způsobem jsou implementovány jak do EFQM, tak do Baldrige, tak se potom sami můžete rozhodnout, který model je pro vás přijatelnější. So let's start off by talking about quality management. And if you think about quality management, it is based on some basic principles. So the EFQM model, the Baldrige model is also based on these principles. You know. Když budeme hovořit o řízení kvality, tak vidíme, že řízení kvality je vždy postaveno na určitých zásadách, ať už se jedná o EFQM nebo Baldrige model. And I think there are four main principles. The first thing is that you need to believe in total customer satisfaction. So you are my customers in a way, so you're kind of the king, you know. And one of the key principles of quality management is that you've got to satisfy your customers. You know. Tou hlavní zásadou pro řízení kvality je spokojenost zákazníka. Například vy jste teďko moji zákazníci, tak jste pro mě pánové a vládci. Musím usilovat o vaši spokojenost. Okay. The second principle is that the people are very important. And as an organization, you've got to invest in your people and make sure that they do well and they develop to their capability. You know. Druhou zásadou jsou vlastní zaměstnanci, kteří jsou klíčově důležití pro firmu a tudíž je důležité se o ně dobře starat a snažit se, aby dosahovali maximum svých možností. The third principle is about continuous improvement and learning. We always want to do better than where we are currently, and we want to learn new things. You know. Další zásadou je trvalé a průběžné zlepšování, zdokonalování a učení se, protože nechceme zůstat na stejné úrovni, ale chceme se stále zlepšovat. And the final principle is that you need to develop good partnership and good relationship with your customers and suppliers. A čtvrtou zásadou je, že potřeba vytvořit si dobré partnerství jak se svými zákazníky, tak se svými dodavateli. And if you think about these four principles, the EFQM model and any kind of quality management system, they're kind of based on these four fundamental principles. You know, customer, people, you need to have good partnership, and you need to constantly do better. A když se podíváme na kterýkoliv z modelů řízení kvality, ať už je to EFQM, Baldrige nebo jiné, tak v zásadě jsou všechny postaveny na těchto zásadách. Na zásadě spokojenosti zákazníka, péče o vlastní zaměstnance, trvalého zlepšování a dobrého partnerství jak se zákazníky, tak s dodavateli. And if you look at these principles, they seem to be what I would call very simple and commonsensical thing. But they're very hard to implement. And that's why you have the EFQM model, which helps you guide in implementing these principles. Když o těchto zásadách hovoříme, tak nám mohou připadat naprosto samozřejmé, že nám je dá zdravý rozum a samozřejmě takové jsou, ale druhá věc je jejich zavedení, jejich implementace a proto tady máme různé modely.
Okay. Now, there are a lot of people who have criticized these principles or who have questioned whether these principles are good principles. And they have criticized quality management. Řada lidí tyto modely kritizuje a kritizuje vůbec tento způsob řízení kvality. And just some examples of criticism which have appeared in business publication. Is TQM yesterday's news or does it still shine? Okay, so has it become old and obsolete? Ve sdělovacích prostředcích můžeme vybrat některé z takových otázek, jako jestli TQM je včerejší záležitost, a nebo má stále ještě právo být na slunci. If you look at The Economist, which is a publication out of UK, when you think about quality, it is something which is very solid. And they came out with a publication or an article talking about cracks in quality, so which is kind of not good news, Další zmínka je tady z britského časopisu Economist, kde se hovoří, jestli jsou nějaké praskliny v kvalitě, protože na kvalitu se nahlíží často jako na nějakou pevnou, solidní část a najednou jakoby měly se v ní objevit nějaké praskliny. And if you look at articles in US, they say, is TQM dead, So if you think about these 4 principles and people who have developed quality management system, some writers are basically saying, is it dead? Or, the basic thing is that it's not working. That's the kind of criticism that you get. Nebo další kritika je z britského tisku, jestli TQM je již mrtvo, čili otázka, jestli vůbec má ještě smysl o těchto zásadách řízení kvality uvažovat. And so when you see that kind of criticism, the people who believe in the quality management principles, they have often defended themselves. So somebody's criticizing you, and the natural tendency is to defend yourself. Ale na tuto kritiku se samozřejmě objevily i ohlasy, byla ta obrana TQM. Vždycky, když se něco kritizuje, tak se ozve někdo, kdo se brání. And in defense, they have basically said 3 things. First of all, they said, if you look at the principles of quality management, common sense tells us that if you implement these principles, you should do well, So I'm not going to tell you it works, but just believe me, it is common sense, it's very obvious that you need to do that. Odezvy na tuto kritiku v zásadě se dají shrnout do 3 bodů. První z nich je, není to jenom teorie, ale je to něco, co vám dá zdravý rozum. Nemůžu vám tímto způsobem zaručit úspěch, ale pokud budete tímto způsobem postupovat, budete dělat určitě dobře. Other people have basically given examples of success stories. So here the company which has implemented EFQM, they have implemented the quality management principles, and they have given examples of how successful those companies have been, Dalším argumentem jsou příběhy o úspěšnosti firm, které implementovaly tyto způsoby řízení kvality, jakým způsobem se zvedly jejich možnosti a výkony. And they've also said you cannot establish the link between quality management principles and financial performance. So people were questioning, why should we do quality management? Why should we do EFQM? And instead of giving evidence, what we basically told them is, this is a good thing, but I can't tell you. I cannot establish the link between what you're doing and financial performance. A dalším argumentem je upozornění, že neexistuje žádná vazba, žádné spojení mezi řízením kvality a finančním výkonem. Čili pokud budete postupovat podle řízení kvality, tak se nutně nemusí projevit ve finančním výkonu. And that's kind of interesting because if I want to sell you something, I got to tell you why this will help you. I simply cannot say, just believe me, But that's the argument which a lot of people who believe in quality management took, Believe me, it's good, do it, A to je docela zásadní věc, protože lidé, kteří si něco chtějí koupit, tak chtějí vidět nějaký výsledek a nejenom říct, věřte mi, je to skutečně dobré. Okay, so we have people who are criticizing EFQM, who are criticizing the quality management principle. And we have a lot of people who believe in EFQM and the quality management principles. So the question is, who is right?
Takže na jednu stranu tady máme lidi, kteří řízení kvality nebo EFQM kritizují, na druhou stranu jsou tady lidé, kteří říkají, že je to dobré. Kdo z nich má pravdu? And the best way to answer that question is to see whether companies which have implemented the quality management principles well, what kind of impact did it have on their financial performance. That's the best way to look at it. I mean, if you're looking at companies which are in the business of making profit, if they have implemented quality management principles, does it improve their financial performance? That's the most important thing that you folks need to know. Jedno z hledisek, jak je možné k této otázce přistupovat, je, jakým způsobem řízení kvality nebo EFQM má dopad na ziskovost, protože pokud jsou firmy zaměřené na zisk, tak potom samozřejmě na zisku záleží. And we're going to look at financial performance in two different ways. One is what does the implementation of TQM does to your profits. So everybody is interested in making profits, Okay? Na tuto věc je možné nahlížet ze dvou hledisek. V první řadě, jakým způsobem implementace nebo zavedení řízení kvality se projevilo na vašem finančním výkonu. And the second thing we'll look at is that how does it affect your shareholder value? If you look at companies which are publicly traded in the stock market, one of the important performance metric is how well is your stock price doing. So we'll also look at that particular issue. A druhým aspektem nebo druhým hlediskem je, jakým způsobem se zavedení řízení kvality projevilo na ceně akcí, na ceně pro akcionáře, protože pokud jsou firmy veřejně obchodované, tak potom je to hledisko, na které mimořádně záleží. And this last thing is very important, particularly in US and also in large companies in Europe, because top management's compensation is based on how well a company's stock price is doing. So if I can establish a relationship between quality management and stock price, and if this relationship is positive, top management might be interested in adopting these principles. Tento aspekt je mimořádně důležitý, zejména ve Spojených státech u velkých firm, ale vlastně mezinárodně, zejména pro vrcholový management, protože odměny vrcholového managementu jsou často odvozovány od výsledné ceny akcí. So what are some of the performance variables we look at? First of all, what is the change in operating income? If you look at operating income, that's basically sales minus your manufacturing cost, minus your selling and general administration cost. Okay? So what we look at is how does the implementation of quality management affects operating income or affects profits. Teď se podívejme na jednotlivé proměnné toho finančního výkonu. První z nich je růst provozního příjmu. Co je vlastně provozní příjem? To jsou výnosy minus náklady na operating income is... Just call it profits. Profit. No, můžeme zjednodušeně říct, že je to vlastně zisk. Je to... Could you detail it, please? Okay. Profits, so which is sales minus your manufacturing cost, minus your selling and general administration. Je to vlastně prodej minus